Posloucháte OneCast, podcast o marketingu, kterému porozumíte, i když nejste markeťák. Rozhovory se specialisty z různých oblastí marketingu. Pokud se zajímáte o online propagaci, správnou prezentaci společnosti a aktuální trendy, tak jste tu správně. Na dnešní téma se mnou přišel popovídat Tomáš Rusňák, hypoteční specialista, výkonný ředitel a hypoteční analytik společnosti Taurum Finance. Mimo to, že má vlastní podcast o realitním a hypotečním trhu Hypotécast, si dokázal zároveň vybudovat vlastní osobní brand na sociální síti LinkedIn a o tom já bych si dnes chtěla povídat. Dobrý den, Tomáši. Dobrý den, děkuji za pozvání. My děkujeme, že jste ho přijal. Dneska to teda bude o LinkedIn. Já bych chtěla začít úplně od začátku. Jak jste se vlastně k té sociální síti dostal, nebo jak vás napadlo, že byste tam mohl začít třeba budovat svůj biznis? OK, já zkusím doopravdy teda to vzít fakt od začátku s tím, že úplně první asi by mělo zaznít, že já jsem měl obrovský odpor k sociálním sítím. Ještě fakt jako nedávno, řekněme 2 roky zpátky. Facebook jsem využíval třeba hodně jenom, jakože jsem tam dával občas nějakou fotku jako rodinou nebo něco podobného. Občas jsem tam dal něco pracovního. LinkedIn mám, řekněme, nějakých 5-6 let možná založený, ale za celou tu dobu tam možná 1-2 příspěvky, možná 1 článek. A takový ten motivátor byl to, že mě ten biznis poměrně šlapal a byl prostě referenční. To znamená, bylo to celou dobu založené na tom, že si klienti předávali můj kontakt, když byli spokojení. A tak nějak to jako fungovalo a říkal jsem si, to se nedá řídit. Jo, tam nejsem schopný žádným způsobem s tím pracovat, vyhodnocovat nebo navýšit třeba ten objem, řekněme, té práce a těch zakázek. No a co je vlastně v dnešní době jednodušší, než prostě zkusit sociální sítě. No tak jsem přemýšlel, které sociální sítě by mě vůbec bavily. Pak jsem zjistil, že tomu vůbec nerozumím, ale vůbec. Jako vlastně nechápal jsem princip, nechápal jsem, jak tam lidi fungují, co tam dělají, proč tam chodí, jak tam chodí. No, tím, že jsem sám k tomu měl takový jako vztah, řekněme, spíš negativní než pozitivní. No a naštěstí teda já mám jako velmi dobrou kamarádku, která je marketačka, velmi úspěšná marketačka a ona mě s tím pomohla. Na začátku jsme si společně prostě sedli a ona mě protáhla takovým tím úplně prvním kolečkem, kdy se mě ptala, co od toho očekáváš, proč to děláš, kdo je tvoje cílovka, co chceš, aby ti to generovalo, chceš vlastně brand, chceš zakázky. No já jsem vlastně vůbec musel začít přemýšlet o tom, co já od toho chci, proč to budu dělat, jak to budu dělat. No a na začátku doopravdy intenzivně jsme se scházeli, řekněme 1 za 14 dní, kde jsme vyhodnocovali to, co já jsem na těch sítích udělal. No a během té doby já jsem vlastně pochopil, že jediná z těch sítí, která je mi fakt sympatická, tak je ten LinkedIn. A tak jsem tam nějakým způsobem začal fungovat. Takže to je úplně jako start. Myslím si, že to je někdy leden, únor 2019. Na tom počátku neodradila vás taková ta pozlátko LinkedInu, že je profesní síť? Nebyla tam překážka v tom, že lidi vlastně tam hledají třeba personalisté tam hledají své zaměstnance, nebo naopak někdo hledá zaměstnání? Není to tam už takhle? Asi ne, já jsem totiž neměl takovýhle, jako řekněme, nějaký dogma o té síti. Já jsem ji úplně neznal, takže věděl jsem, že je jako profesní, nebo spíš jako ne profesní, ale pracovní. A já jsem ji začal poznávat až v průběhu toho, když jsem tam začal něco tvořit. Takže tahle bariéra tam u mě vůbec jako nebyla. A na začátku to bylo stejně o tom jako poznávat tu síť, poznávat to, jak tam fungují ty lidi, na co třeba reagují, na co nereagují. A moje jako velká výhoda v tomhle je, že se nebojím být třeba kontroverzní. Jo, naopak, vlastně já to občas mám rád, ne, že bych se potřeboval hádat s lidma, ale dát tam nějakou myšlenku, která jako dokáže vybudit diskuzi, mě vůbec nevadí. Naopak se do té diskuze rád zapojím, nejenom u svého třeba příspěvku, ale u kohokoliv jiného. Nevadí mě stát si za svým názorem. Naopak teda, jako když vím, že prostě někdo má pravdu, tak to jako mi nedělá problém přiznat. Přiznat, že jsem se splet, že jsem udělal chybu, nebo že jsem to viděl jinak. A nebo mi nevadí přiznat to, že to každý vidíme jinak a možná je to úplně správně, protože každý má svůj úhel pohledu, svoji pravdu. No a takovýmhle způsobem jsem tam začal jako přispívat. To znamená něco pracovního, něco, řekněme, trošku ze soukromého života. Ještě v té době jsem měl čerstvě narozenýho syna, takže ono taky jako, když tam dáte 3měsíční miminko, ale jako v pracovním kontextu, tak ono vám to přiláká pozornost trošku, jo, že jsem tam
schytal i spoustu jako hejtu na začátku, protože mi tam psali lidi jako, jak můžete prostě fotit miminko, vedle kterého leží noťas. Jo, že prostě nějaký jako vlny a tak dále, co škodlivý a tak dále. Jo, a vlastně ono to jako zvedá, že jo, ten dosah. Jo? Takže jako ne, že bych si fotil syna proto, abych měl dosah, to mě ani v té době jako nenapadlo. No ale přirozeně to nějakým způsobem takhle jako plynulo. Já jsem testoval, já jsem zjišťoval, já jsem si to vyhodnocoval, co funguje, co nefunguje. No, dostal jsem jako tip, jaký lidi sledovat. To znamená od té Jany, která mi jako řekla, hele, zaměř se na tady těch třeba 5 až 10 lidí, dívej se, co tam dělají, jak se tam chovají, jaký příspěvky dávají, jak na to reagují a uč se od nich, protože to jsou v uvozovkách ty celebrity na tom LinkedInu. Já jsem říkal, jo, to je dobrý. No a i jsem jako, teď to můžu už říct, nebo to můžu říct asi vždycky, ale já jsem jako cíleně třeba i šel do interakce tady s těma lidma, kteří už tam byli známí. Já jsem se vlastně v uvozovkách trošku svezl na té jejich popularitě. Ale ne, že bych jako na ní parazitoval. Prostě jenom jsem tam třeba, když tam oni dali nějaký příspěvek, tak jsem o něm přemýšlel a napsal jsem tam k tomu třeba nějaký jako zajímavý komentář. A oni se chytli, odpověděli mi a to samotný mi zvyšovalo dosah. Plynule k tomu teda samozřejmě potřeba jako budovat tu síť. Jo. Takže já jsem začínal, když jsem tam teda minulý rok s tím začal, měl jsem podle mě někde okolo 150, možná 200 jako connections. Dneska jsem téměř na 3000. A ne tím, že bych si přidával každýho, naopak já to jako velmi filtruju, hodně si vybírám. Sám aktivně oslovuju některý lidi o to connections, naopak, když mě jako přijde nějaká poptávka, tak si myslím, že tak polovinu lidí jako vyhodnotím, že to prostě pro tu moji síť, kterou tam buduju, tak to není jako zajímavý, takže si je nepřidám. Teď jsem možná úplně utek od té otázky. Vůbec ne. Mě by zajímalo, v čem to vlastně spočívá. Když bych se teďka rozhodla, že si chci začít budovat tuhletu síť na LinkedIn, tak mám si nejdřív vyplnit nějak jako perfektně ten profil, nebo mám začít postovat články jeden za druhým, nebo mám si teďka začít přidávat lidi, nebo všechno dohromady. V čem to tak nějak spočítá? Kdybychom tady mohli dát jako někomu radu, jak začít, tak najít si teda nějakou inspiraci, myslet na to strategicky, to si myslím, že vyplynulo z toho, jak jste povídal, přesně že tak. Rozhodně to není tak, že zkusím, uvidím. Samozřejmě testování tam probíhá, ale je potřeba teda se nad tím fakt zamyslet a najít si tu svoji cílovku, třeba si to vypsat. Jo. A jak tu cílovku teda potom najdu, čím mi jako zaujmu. Tak já úplně vlastně bych chtěl říct, že já nejsem žádný specialista na LinkedIn. Nikdy jsem se za něj nepovažuji, nemám žádnou ambici jako se dostat mezi, řekněme, ty školitele, jak fungovat na té síti, protože si myslím, že oni jako vím strašně málo. Naopak, ale na druhou stranu mi to jako nějakým stylem funguje, generuje mi to zakázky, což původně jako nebylo tolik v plánu. Já jsem to původně zamýšlel jako brandovku, to znamená, abych byl víc vidět, aby mě lidi víc věděli, abych se dokázal dostat třeba někam i do médií, aby mě ty média registrovaly jako někoho, kdo má názor, kdo mluví, řekněme, srozumitelně v kontextu toho, jakože neplácám nesmysly. Jo, to, že jako člověk umí mluvit nebo neumí mluvit, ještě neznamená, jako, že se hodí někam pozvat třeba do rozhovoru nebo tak. A já jsem fakt na začátku jako udělal všechno. Jo. Ono to nespadlo jako do toho klína mě jako samo od sebe. Jo. Jsou zatím fakt jako vydřený hodiny toho, že jsem se to učil, že jsem tam prostě trávil několik hodin denně a ne tím, že bych tvořil ten obsah, ale jsem jako se snažil fakt navnímat to, jak tam ty lidi fungují, co tam dělají, jak to dělají. Do toho mě baví jako grafika amatérsky, takže prostě do toho jsem si jako tvořil nějakou jako grafickou linku, kterou jsem od té doby snad 20krát změnil. Teďka to vypadá, že už by mohla být ustálená. Do toho je potřeba mít jako rozumně vyplněný profil, aby ty lidi, když už se na vás podívají, tak aby jim přišlo zajímavé si vás do té sítě přidat. Jo. Do toho, řekněme, je potřeba jako přemýšlet strategicky nad tím, co tam chcete dělat, jak často chcete dávat příspěvky. Dokonce je důležitý i třeba trefit jako dobu, kdy to tam dáváte, protože je rozdíl, jestli to tam dám prostě v 8 ráno nebo třeba ve 3 odpoledne. A i dokonce mám vytipovaný některé dny, kdy to funguje líp, kdy to funguje hůř. Potom v kontextu toho, že já dělám ve financích, do financí se sypou obrovský prachy ze strany bank do nějakého marketingu, tam jsem věděl, že OK, tak jako tam já že nemůžu ničemu konkurovat, no tak kdy ty banky jako nejsou aktivní? O víkendu. No takže jsem vlastně zkusil dávat třeba příspěvky v sobotu ráno a v neděli večer. No a ono mi to jako docela fungovalo, že měli jako docela zajímavý dosah.
Jsem si říkal, OK, no tak to je doba, kdy banky jako neprezentujou, byť teda ten LinkedIn úplně nefunguje na nějaký velký placený jako reklamně, nebo aspoň teda jsem si toho zatím nevšimnul, že by mi tam něco otravovalo. Ale i tak ty banky tam, že jo, nepřispívají, protože v těch bankách dělají ty zaměstnanci a ty zaměstnanci o tom víkendu prostě nepracují, ani ty markeťáci, jo. Když to prostě já, jako řekněme živnostního majitel té firmy, tak mě je jedno, jako co je za den a jestli je ráno, večer, jo. Hodně jsem teda trávil tím čas po nocích, kdy rodina šla spát a já jsem si ještě klidně v 10, v 11 večer vytáhnul noťas a do 2 do rána jsem prostě jako to zkoumal a připravoval jsem si třeba nějaký obsah na další dny. No a povedla se mi jedna zajímavá věc, kterou teda jsem vůbec nedělal cíleně, ale na začátku jsem si řekl, že by bylo dobré, aby byl tam vidět ten můj ksicht, ten můj obličej. A tak jsem ho začal jako dávat i do těch jako vizualizací toho příspěvku. To znamená, když tam dávám grafiku, tak na spoustě z toho jako já mám vidět ten svůj obličej, prostě někde zakomponovaný, nebo jako celou tu postavu jsem vkládal prostě do té grafiky. A říkal jsem si, že by to jako mohlo fungovat v tom, že ty lidi jako, že jim budu jako čím dál tím víc povědomej. Protože když vám je někdo povědomej, tak k němu máte automaticky blíž. Prostě když něco znáte, tak to potom jako chcete, pokud v té oblasti něco hledáte. A o tom jsem nepřemýšlel jako dopředu, to až teďka zpětně, když to vyhodnocuju, tak to byl jako strašně dobrý tah. Mně se dneska stane, když jdu potom na nějakou akci, třeba naposled jsem byl teďka někde, já nevím, v Praze, akce pro 80 lidí, ještě než nám to tady zase zavřeli, tak to bylo vtipný, protože ty lidi za mnou chodili a říkali, dobrý den Tomáši, to jsem rád, že vás poznávám. Já jsem na ně koukal a říkal jsem, já se moc omlouvám, já vůbec nevím, kdo jste. A oni, no my vás známe z LinkedInu. Jsem říkal, to je super, prostě, to je přesně ten stav, kam jsem se jako chtěl dostat. Z toho, jak vyprávíte, tak teda jsem asi nevnímala správně, že se nejedná o investice do LinkedIn, ale o organický dosah, který samozřejmě obnáší investice, což je čas, ale zkoušel jste i placenou reklamu na LinkedIn? Zkoušel jsem ji jednou, neměla vůbec žádný výsledek. Já jsem tam do toho poslal jenom pár korun, řekněme nějakých třeba 1500, jo. Ale vlastně nemělo to vůbec žádný efekt pro mě a říkal jsem si, OK, tak buď to neumím, anebo to prostě není cesta. Já jsem to vyhodnotil, jako, že teda tam stejně není ta cesta pro mě a jako nedělám, já jako vyloženě na LinkedIn jako žádnou placenou reklamu, nic podobného jako neřeším. Všechno to dělám skrz svůj obsah. Jsem teďka nedávno od vlastně společníka slyšel zajímavou věc, že ze 100 lidí, kteří jsou na sítích, tak jeden dělá obsah, 10 se k tomu nějakým stylem vyjádří, nebo 9 a asi 90 plus minus, jako to jenom vidí. Jo? Takže ono už vůbec být jenom aktivní v tom smyslu, že třeba budu reagovat na někoho jiného, i když nebudu tvořit obsah, tak mě vlastně jako může trošku zviditelnit. No a když potom se dostanu do toho plus minus 1%, nebo i kdyby byly ty procenta 3, ono je to jedno, jo, který tvoří ten obsah, tak jsem prostě vidět. No a samozřejmě jde o to, jaký ten obsah je. Ten obsah musí být kvalitní, musí mít přidanou hodnotu pro ty lidi, nesmí být prodejní. To jsem si taky vyzkoušel. Takže já vlastně se tam jako cíleně neprodávám. Naopak, já ty lidi se snažím vzdělat, já se snažím jim ukázat prostě nějaké věci z té mý branže, příběhy mých klientů, jaký problémy řeší, co dělají, jak se tomu vyhnout a tak dále. No a vlastně ty lidi se mě dneska ozývají. Ale ozývají se mi ne proto, že by tam zaregistrovali jeden ten příspěvek nebo jeden článek. Já tím, že mám ještě ten podcast, což byla vlastně jako druhá, řekněme, trefa do černého, kdy na začátku roku jsem se rozhodl, nebo vlastně na konci loňského roku jsem se rozhodl, že si začnu tvořit nějaký podcast svůj vzdělávací o realitách, o hypotečním jako trhu. A že to bude jako krátká one-man show, řekněme, tak to jako fungovalo velmi dobře. A ty lidi mi dneska říkají, my posloucháme ten váš podcast, my vás třeba 3/4 roku sledujeme na tom LinkedIn. A teďka nastala doba, kdy my potřebujeme něco řešit a vy jste pro nás prostě volba číslo 1, protože nám to dává smysl, prostě umíte to podat jako lidsky, že tomu rozumíme a co si budeme povídat, jako finance jsou o důvěře, tam není jako nic jiného, to je prostě úplně ten základní stavební kámen, protože pokud chcete řešit s někým, že jo, věci typu hypotéka nebo investice nebo cokoliv, tak potřebujete mít důvěru v toho člověka samotného. Proto i stavím brand na svém jméně, nestavím brand té značky naší nebo té firmy, protože vlastně ono ty lidi moc nezajímá, co je to za firmu, co je to za značku, jestli jsem zelený, modrý nebo jako my třeba fialový. Jo, protože je zajímá Tomáš Rusňák nebo je zajímá Pepa Novák, prostě, jo. Je zajímá ta značka. Takže
Vím, že jsme se bavili ještě před natáčením o tom, že vlastně jako víc to asi možná budou lidi poslouchat jako z B2B sektoru, než B2C, protože já dělám B2C. Ale i v tom B2Bčku je to o tom, že tam se prostě potkávají dva lidi navzájem. Firma A, firma B a mezi tím jsou prostě dvě osobnosti. To znamená, já můžu postavit B2B business na svým vlastním jméně, na mým osobním brandu. Jo, a jedno, jestli jsem zaměstnaný, nebo je to moje firma. Jo, a i bych to doporučoval stavět to na svým vlastním jméně, na tom obličeji třeba, protože ty lidi chtějí pracovat s obličejem. Samozřejmě, pokud je tady na trhu jenom několik hráčů v té dané oblasti, v tom sektoru, tak já si budu vybírat primárně podle toho, kdo je mi sympatický jako ta firma, jaký má reference. Ale potom tam stejně budu jednat s konkrétním člověkem. A pokud ten člověk bude prostě hovado a nebude mi sedět, tak je to špatně. Tak tam prostě ten biznis jako potom ta firma neudělá. Takže v případě možná nějaké značky, která by chtěla někde se takhle prezentovat, tak možná nějaká forma ambasadoringu z vlastních lidí by možná byla efektivní vůči tady tomu pohledu určitě. Jako já nejsem markeťák, myslím si, že tomu moc nerozumím, naopak, jakože jsem spíš takovej, že si to vyzkouším a buď mi to funguje, nefunguje, umím si to možná jako vyhodnotit, ale tohle bych doporučil. Jo, pokud nějaká firma chce třeba na téhle síti být úspěšná, tak ať ty lidi z té firmy, co mají na starosti marketing, tak ať tam neprotěžují jenom ten firemní profil, protože upřímně, já osobně, když tam prostě mezi příspěvkama vidím sponzorovaný příspěvek od firmy, tak ten automaticky přeskočím. To mě prostě nezajímá. Když tam je neplacený příspěvek od firmy, tak to už musí být hodně zajímavý, aby mi to zaujalo na to, abych se u něj zastavil. Ale pokud tam dá někdo z té firmy, ať je to prostě HR nebo třeba někdo z marketingu, něco zajímavého, s tím, že klidně jakoby vezme ten příspěvek té firmy a jenom k němu napíše nějaký zajímavý komentář, svoje vlastní vyjádření, nějakou myšlenku, tak to už je něco, co mě jako je schopný zaujmout natolik, že prostě si to třeba přečtu. A teď ještě otázka, jako jestli jsem jako já nějaká jako skupina, nebo zapadal bych do skupiny, jako, která se dá vyhodnocovat, že je relevantní. Jo? To já jako neumím ani říct, jestli prostě jsem tam nebo tam nejsem, jestli jsem jako ten exot, který funguje úplně jinak než všichni, anebo jestli jsem naopak ten mainstream na té síti. Jo? To ať si zase každý jako vyhodnotí, ale já za sebe osobně bych doporučil tohle. No. Jenom bych ráda okomentovala, že si rozhodně nemyslím, že byste tomu nerozuměla. Já si právě naopak myslím, že přesně to, jak přemýšlíte, strategicky za prvý, za druhé si to vyhodnocujete, zpětně se díváte na tu práci a dokážete si říct, tak tohle je správně, tohle je špatně a zajímá vás to, jak to fungovalo na ty lidi, tak to je přesně jako princip, který v marketingu bez toho by neexistoval, že jo? Protože by se všechno jenom pořád jako házelo. A já bych teda chtěla možná se zeptat na situaci. V jaké situaci se vám jako stalo, nebo kde se zlomilo to, že najednou ten LinkedIn nebyl jenom o tom brandu, ale začal jste vnímat, že vám jako výrazně přispívá k tomu, že získáváte nové zakázky? Tak vlastně ty zakázky už začaly chodit minulý rok. Řekněme, prvních půl roku to bylo takový, jako že spíš třeba občas se někdo ozval, nebo řekl, mě to zajímá, to, co říkáte, o co píšete, ale já nejsem v té fázi, jako kdybych to potřeboval řešit, třeba mě to čeká za 2 roky, ale vím o vás, já se vám možná ozvu. To byly taky první vlaštovky. Pak se ozval někdy, řekněme, po pár měsících jako první potenciální klient, takže jsme udělali nějakou online zkusku, domluvili jsme se, klaplo to, na podzim už toho začalo být maličko víc, řekněme po nějakých 6-7 měsících. No a nejvíce to zlomilo, řekněme, na začátku té korony. Jo, protože tam se mě povedlo zase tím, jak byl jako obrovský zmatek tady. Nikdo nevěděl, co se bude dít, jak to bude fungovat, jestli budeme moct vůbec třeba tu naší práci dělat. Tak většina lidí dávala příspěvky typu hele, panika, nevíme, co budeme dělat. No a já jsem dával příspěvky typu takováhle aktuální situace, tohle to můžeme, tohle to nemůžeme, takhle to vypadá se sazbama, takhle jsou, řekněme, nějaké omezení v bankách, tohle nebylo. Já jsem začal jako ve velkým jako informovat fakt v tu chvíli možná na denní bázi. No taky je to jednoduchý, protože nám se x zakázek stoplo a pak jsme měli asi 14 dní, kdy prostě nepřišla poptávka po nové zakázce. Tak o to víc času jsem měl teda jako být vidět. A doopravdy jsem to jako využil. Udělali jsme věc, že jsme rozběhli webináře nějaký, byť jsem prostě do té doby je nedělal, ale řekl jsem si, OK, no tak je to nějaká cesta. Udělali jsme webináře i do firem. Já hodně spolupracuji jako s IT sektorem, takže i do nějakých IT firm, že jsem se snažil jako protlačit, aby jsme tam teda udělali nějaký webinář, něco se povedlo, něco se nepovedlo domluvit a vlastně jako byl jsem fakt hodně vidět
No a najednou prostě nás to hodilo jako o level vejš, že ty lidi mě začali vnímat a začali mě vnímat o to víc. A teďka v kombinaci s podcastem na LinkedIn mi fungovalo jako perfektně. Takže letos, řekněme, cca před půl rokem, tam se to fakt jako zlomilo. Na druhou stranu já to pořád nedělám, aby to pro mě mělo nějaký výkonnostní charakter. Já to furt jedu jenom jako tu brandovku. Prostě snažím se, abych byl vidět. Snažím se vzdělávat ty lidi a dávat jim přidanou hodnotu v rámci toho, co vlastně dělám, čemu rozumím. A oni se pak sami ozývají. Sami se ozývají v tom smyslu, že fakt vás sledujeme, líbí se nám to, dává nám to smysl a my to teď potřebujeme řešit. Jo, a ozvou se, což je super. Jo. Já tam aktivně řekněme, jako nehledám ty kontakty a že bych potom je, ať už spamoval nebo prostě oslovoval, to je jedno, jako nějakým direktem, nějakou přímou nabídkou toho, že já jsem Tomáš Rusňák a já vám budu dělat hypotéku, až to budete potřebovat. I tohle jsem zkoušel v minulosti a stejně mi to nikdy nefungovalo. Jo, takže párkrát jsem si to jako otestoval. Vím, že na mě to zpátky stejně neplatí, takže pravděpodobně to asi na spoustu lidí dalších taky neplatí. To jsem ráda, že jste zmínil, protože mě se tohle na LinkedInu děje jako běžně. A vlastně vůbec nerozumím, jak to může někomu jako fungovat. Když prostě nevím, možná to funguje, je to možná takový ten telemarketing v podstatě, akorát jenom na sociální sítě, takže to jsem ráda, že tady zaznělo, protože tohle není ta cesta opravdu. Ne, za mě ne, za mě osobně určitě ne. Naopak, co je cesta, tak když už někoho třeba na té síti chci pozvat, tak tomu připojím osobní vzkaz. Jo? No samozřejmě, když bych ho měl psát po každý, tak je to jako strašně náročný časově. Jo? Takže ono to není vůbec nic proti ničemu, jo? Ale prostě já mám templatey, že jo? Za ty 2 roky jsem si vytvořil různý jako templatey, takže pak už jenom tam obměním jako pár věcí, ale netrvá mi to dlouho, už mi to dneska nebere čas. Samozřejmě ta příprava a to vytvoření si těch templatů, ať už je to grafika, ať už je to třeba potom tady ty osobní vzkazy, tak to samozřejmě trvalo jako strašně dlouhou dobu, než jsem to jako vyladil, vychytal. Máte tam omezený počet znaků, ale snažím se zase využít jako řekněme všechny, protože když už ten prostor někde mám a někdo mě vidí nebo mu přijde ta zpráva, tak chci prostě, aby to dávalo smysl. Ty zprávy vypadají, že jsou osobní, protože oni jsou osobní, byť je to template, protože já doopravdy, když si někoho chci přidat, rozkliknu si jeho profil, podívám se, co tam má zajímavého a třeba to tam jako doplním. Ale je to prostě, mění se tam jedna malinká pasáž u každého. No, ale už jenom tohle to prostě většina lidí neudělá. Já taky teda používám hlavně LinkedIn na počítači, na noťasu. Spousta lidí ho používá jenom na mobilu a tam je tohle daleko složitější. Takže ten počítač je v tomhle obrovská výhoda pro mě. No a jen tam pošlu pak personalizovanou zprávu. No samozřejmě, že mě většina lidí, když si je chci přidat, tak si mě přidá, protože prostě je to úplně jiný. Jo, a spoustě z těch lidí já potom ještě napíšu další osobní vzkaz, třeba delší, jo. No a to už taky jako udělá úplný minimum. A to vím, že jsou tam ještě jiní borci, kteří třeba natočí i video. Nebo minimálně jako hlasovou zprávu. Takhle daleko já jsem se ještě ani nedostal. A taky to samozřejmě funguje. A jaká je ta cílová skupina těch, které se snažíte takhle oslovit? Protože asi, nebo nedovedu si představit, fakt vytvořit jako takhle síť a vědět už takhle na první dobrou, nebo máte vytipováno přímo, koho chcete takhle oslovit? Já mám asi já mám jako širokou cílovou skupinu, že jo, protože to bydlení nebo investice do nemovitosti řeší spousta lidí, takže pro mě samozřejmě, když je to člověk, který je bonitnější, tak je to lepší, protože za prvý tam se řeší jako větší biznis, za druhý je to mnohdy jako jednodušší s těma lidma, kteří třeba dokážou vydělat dost peněz, dokážou si nějaký prachy našetřit. Určitě se zaměřuju na ty inteligentnější, jo, což třeba podle mě jako celá ta síť obsahuje jako daleko, řekněme, zajímavější lidi pro mě, než třeba ten Facebook. Jo, protože na tom Facebooku, a teď se nechci nikoho jako dotknout, ale prostě na ten Facebook si chodí třeba lidi odpočinout, ani je tam tohle to nezajímá. Jo. Tady tohle ta síť je prostě furt daleko víc, řekněme, profesionální. Ty lidi se tam chovají jinak, taky si nedovolí prostě tam napsat jako nějakou úplnou kravinu. Jo. A to cílení z mé strany je prostě na lidi, řekněme, nějakých třeba 30 až 40, jo, který prostě řeší už to své vlastní bydlení, už zakládají ty rodiny, už mají ty rodiny, potřebují se stěhovat nebo potřebují z nájmu, potřebují z menšího do většího, chtějí barák, budou stavět. Jo. Ale jako to z mé strany to není o tom, že bych jako si vyhledával ve firmách lidi jako podle pozice, jako že to je manažer, že to je CEO. To asi ne, prostě jako já se snažím pracovat hlavně s těma, kteří interagují na mě. To znamená lidi, kteří mě komentují, lidi, kteří lajkují moje příspěvky nebo řekněme třeba články, lidi, se kterými se prostě setkám v jakýkoliv konverzaci, tak ty potom oslovuju. Jo? Protože u nich je samozřejmě daleko větší pravděpodobnost, že si mě třeba přidají, že mě začnou sledovat.
Jo, a naopak, jo, prostě když ty lidi mě oslovují, tak se dívám, co je to za člověka, jestli už prostě ho znám, jestli už jsem se s ním někde setkal, jak je aktivní. Mě jako úplně nezajímají ty lidi, kteří nejsou na tom LinkedIn aktivní, protože jako pokud je to někdo, kdo má nevyplněný profil, kdo tam za celou dobu nepřispěl ani jednou, vlastně kdo tam má jenom ten profil jako vizitku a jenom jako honí ty čísla na to, aby měl víc connections. K čemu je takový člověk je, ten stejně jako ten můj obsah ani nebude registrovat. Tak to já si tam radši nedám. Já nevím úplně, jak funguje ten algoritmus, ale mně osobně jako přijde, že pokud tam mám třeba, já nevím, skoro 3000 lidí, ale většina z nich je opravdu na LinkedIn aktivních, tak je daleko větší šance, že mě dají nějaký like, že mě dají nějaký komentář, že se mě ozvou, napíšou mi zprávu a díky tomu ten můj profil bude vyhodnocovaný jako daleko zajímavější než ty okolo. Jo, což já teda teďka si nemůžu vzpomenout, jak se jmenuje ta funkce, která vyhodnocuje úroveň toho profilu, ale vím, že si tam stojím jako velmi dobře. Otázka je, jestli se tomu dá nebo nedá věřit, ale píše mi to, že jsem, řekněme, v 1% těch nejlepších profilů v mé kategorii a v mé síti. Jo, tak to je jako fajn tohle to slyšet. Nepotřebuji to kvůli egu, ale mě to opravdu pak jako ukazuje ty reální výsledky, že to funguje. Vy jste zmínil, že jste zkoušel něco i na Facebooku. Můžete třeba tady srovnat tady to, protože přesně jak říkáte, LinkedIn má specifickou cílovou skupinu nebo skupinu uživatelů, kteří tam jsou a možná jich je tam míň, nebo je jich tam míň, ale zase je třeba relevantnější a to o hodně relevantnější. Takže možná, ačkoliv na Facebooku budu mít dosah 6krát větší, tak ten reálný zásah na ty lidi budu mít lepší na tom LinkedIn, je to tak? Já si myslím, že jo, protože ten Facebook tam asi bude fungovat daleko víc nějaká placená reklama. A ten Facebook funguje tak, že, nebo co jsem já vypozoroval, že ty lidi musíte mít jakoby stejně propojen. Ale už to stejně potom, když nemáte tu placenou, to neukazuje jako tolika lidem okolo. Kdežto ten LinkedIn jo. To znamená, já mám 3000 connections, ale mám třeba 5 až 10 000 shlédnutí toho příspěvku tak nějak jako standardně. Jo, když je horší příspěvek nebo ho dám v blbou dobu, tak mám něco míň, když je lepší, má samozřejmě něco víc, ale přijde mi, že tam to funguje jako daleko lépe. Já Facebook využívám proto, aby moje okolí, moji známí, moji kamarádi, moje rodina, tak aby tak nějak jako věděli, co dělám a jak se mám. Takže já tu síť beru spíš takovou jako hodně osobní. Je dobře, že ty lidi okolo mě to ví, protože i když to oni budou řešit, tak je fajn asi, aby jim někdo pomohl. A když ví, že já jim můžu pomoct, tak je nějaká šance, že se mě ozvou. Jo, což se mi taky děje. Jo, pořád prostě to moje okolí je, řekněme, nějaká část, třeba možná 1/5 toho mýho biznesu. To jsou lidi prostě, kteří jsou mý známí, mý kamarádi, příbuzní asi úplně ne. Jo, to dává smysl. No. Vlastně Facebook tím, jak je masovější, tak asi tam je smysluplnější placená reklama, ačkoliv přece jenom vždycky ten organický příspěvek, který se k vám dostane, tak pro vás bude důvěryhodnější než jako reklama, ale zase na tom Facebooku se dá jako dobře zacílit a vlastně se může dostat k těm samým lidem, protože je tam jako obrovská kvantita. Ale... Jako v rámci toho placeného příspěvku určitě. Ale jako já znám kluky, kteří třeba jdou hlavně Facebook. Jo, ať je to realitní makléřina, jo, to znamená, i my máme jako realitku a taky na LinkedIn tolik nejsme, naopak prostě daleko víc jako na Facebooku a funguje to kolegům a kolegyním jako velmi dobře. A znám i jako od konkurence lidí, kteří jedou jenom Facebook nebo třeba Facebook, Instagram a taky jim to nějakým stylem funguje. Já neznám ty čísla, přesně jako nevím, neumím prostě to zhodnotit, ale vidím, že jsou tam hodně aktivní, jo, že tu síť využívají i na tom svém osobním profilu hodně profesně a asi to teda má výsledky, protože jinak by to nedělali. Jo, jenom mě to jako není tak blízký a mě když třeba na Facebooku jako požádá někdo úplně cizí o nějaké propojení, tak já to většinou odmítnu. Jo, protože tu síť doopravdy já beru, jako, že tam chci mít ty lidi, který prostě znám, se kterými jsem v nějakém kontaktu. Tam na tom LinkedIn je mi to jedno. Tam prostě to může být člověk z Ostravy, který ho vůbec neznám, v životě jsem ho neviděl. Možná jsme se někde potkali, anebo ani nepotkali na nějaký té konverzaci, ale prostě přijde mi zajímavý, tak si ho klidně přidám. A jo, možná nikdy v žádný konverzaci a komunikaci spolu nebudeme, a ono to je vlastně úplně jedno. Jo, tu síť já vyloženě vnímám jako pracovní pro mě. Mám asi poslední dotaz. Zajímá mě úplně prakticky, jaká je ta četnost postování u vás přímo? Jak často postujete? Věnujete se mu tomu jako denně? Nebo? Rád bych,
ale vzhledem k objemu té práce, kterou mám, tak to není úplně reálný, protože vytvořit ten příspěvek, aby měl fakt jako kvalitu, tak trvá, řekněme, od nějakých 15 minut do třeba 3/4 hodiny, možná hodiny. A je to spíš o tom, že když mám jako dobrý nápad a jsem v nějakém flow, tak je to strašně rychle, včetně grafiky, všeho, textace, ani to nemusím nějak extra upravovat. Na druhou stranu, když si pak říkám, já už jsem tam delší dobu něco nedal, delší doba rovná se třeba 3-4 dny, tak si říkám, já vlastně jako musím, a když potřebuji najít téma, který bych tam dal, aby bylo zajímavý, abych ho dobře popsal, aby mělo zase fakt jako hodnotu pro tu relevantní cílovku, no tak tam to musím trošku vypotit a tam mi to trvá díl. Takže v ideálním světě bych dával příspěvek klidně každý den. Asi bych jich nedával víc, dával bych třeba jeden nebo možná 5 v týdnu. A já si myslím, že se držím na nějakých třeba 2 až 3 v týdnu, protože víc prostě nejsem ani schopnej zvládnout. Teďka třeba tenhle týden, tak jsem dával v pondělí a dneska je pátek a dneska jsem dal druhý ráno, protože prostě jsem nezvládnul to udělat jako mezi tím, jo, bylo těch povinností moc. Super. Tak jo, tak já moc děkuji Tomáši. Určitě Tomáše sledujte na LinkedIn a podívejte se na jeho podcast. A děkuji, že jste přijal naše pozvání. Já taky moc děkuji, bylo to fajn. Podcast vám přinesla agentura Vanberg. Specializujeme se na B2B a HR marketing. www.vanberg.cz